Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxy s Vendou. Uz. A dneska tady máme po hodně dlouhé době party murder. Murder party, já jsem si říkala, že teďka legraci. Nejdou. Počkej, ono to je ale naopak. Ježiši. Tak tady máme murder party a je tady už Halloween, co tady halloweenský nějaký věci, tady koukám na něco, tak se nepodíváme. Chtěla jsem se na něco podívat, nevadí, tak se koukneme příště. A chtěla bych samozřejmě bejt... Čím? Vendé Murtru. Ne, hacker. Ha. No tak to jsme předtím. Proč? No většinou už známe, kdo to vyhraje. Hacker. Já jsem rád, že jsem hacker z toho důvodu. Počkej, ty jsi ale murder. Já už jsem mrtvá. Aha. Je divný. Tak já se jdu počítat. No to co je tady? Jo, tady něco, máme nějaký event. Jasný, ok, to nic, ale mě zajímá tohleto. No. Ano, přesně tak. Jdeme se podívat. Jo, tohle jsou takový nezajímavý věci, koukneme se do shopu. Masky, zajímavé. Oh, tak tohleto je hezký, tohleto je hezký, jinak nic moc. A co přesně je hezký podle tebe? Ten počítač, ten vypadá zajímavě. Jo, tak já už mám masku. Tu bych teda asi nechtěla. Tu halloweenskou přesně mám, ta je pěkně divná, ale equipnul jsem si ji přece jenom ten Halloween den, tak zase to vzal. Ale okay. Za chvilku to uvidíš na mě, jako budeš se divit, jako fakt je to divný, no. Ale jsou tady, jako víc věcí je tady novejch. Jo, je. Je to tam hodně. Tady i něco se zvířatama, jo, to máme. Já si zkusím dát asi ten Halloween taky. Tak krásně. A uvidíme, co budeme mít. Skoro jsem to měl hacklý. A dostala jsem candy corn, nebo takový, ale nevím, na co to je. Aha. Jo, to je na party, ok. Dobře, tak mám party candy corn. To je celkem fajn. Počítač se mi nepovedlo získat, sice mám dost coinů, ale asi zatím to nechám, uvidím. Jasně. Venda si jde zase něco koupit. Já jsem se koukal, koukej, hele, ta maska. Ježiš, to je fakt divná, to je jo, fakt divná. Jo, to je creepy, jak se vyjde strašný. To je fakt divný. Jinak, nevím, jestli tady teda je nová mapa, vypadá to, že asi tady možná Magic School. Tady i obíčko, to jsem neviděla. Kde? Já ho nevidím. A tady, tady máš velkým písmem oby. Okej. Okay. Zajímavý. Tam se pak koukneme, portlo ti to? Nebo jo, portlo jo, portlo, no, portlo. Jo. Ale dobrý, teď jdeme hrát. Tak se tam pak taky podívám. Já jsem tam radši nechtěla jít, protože jsem nevěděla, jestli se mi to jako povede, či ne. Je, yeah, já jsem teďko to nejlepší, co můžeš být. Innocent? Jo. Yeah. Je to nejhorší prostě, no. A tak já jsem byl aspoň ty coiny sebrat nějaký. Jo, super, no já jsem jako, jak to říct, no, hunter, takže úplně bezvýznamná ta. Podstava? Ale vezmu si zbraň, protože tady jsou dva murdrové. Až tak? Ne, já jsem už po ní pálila a ona mi vystřelila dřív, sakra. Já jsem teda furt nikoho nenašel, takže já nemůžu nikomu nic sebrat. Jo, já se jdu podívat tady na to obíčko. Maky jako a její obíčka. Hustý. Ha? Murder byl zabitý šerifem, jo. No, tak super, někdo si to vzal. Jeď dolů, já to chci přeskočit. Je, to jsem skočila asi až moc. Teda takový blbý, že musíte dojít až sem skrz to, že tady je jakoby začátek, kdyby to bylo blíž, tak je to lepší. Ale dobrý. Hodně, hodně zelených bloků. Asi to nestihnu. To nevadí. To nevadí, ale dostala jsem se fakt celkem daleko a to rip. rip. Tyjo, by mě zajímalo, jestli za to něco dostanete. Pokud jste to dohráli, to obličko, nebo jste to zkoušeli a dohráli, tak mi to napište. Protože by mě to zajímalo, jestli to mám dále zkoušet, či ne. A jsem innocent. Jo. Až tak? Jo. Já jsem dostal teďko candy corn, když jsem si to chtěl koupit. Jo. Já mám taky candy corn. Co jsem? Je, zrovna, aha, tak nemám zrovna candy corn equiplay, no nevadí. Nicméně mám taky, pojď, budem pařit. Budem pařit, tak mi dej pařící. Paříme. Jo, budu tancovat, jo. Ty coiny byly ale moje. Ne. No, to já tady si můžu vzít, co to je? Aha, to je to detektiv. Ne, díky. Ano, přesně, proto to nechci. Chápu. Úplně chápu. Bacha, za tebou je murdr. Okej.
Tak skáču nahoru. Já nevím, komu jsem to ještě nedal. Maki hackuje? Ne, jsem mrtvej, do hajzlu. Vzala jsem si tady hackující počítač. Hackující počítač? Jo. Velmi. Do prčíc, ne! Neměla jsem teleport. tak nevadí. Nevadí, nevadí. Jinak tady asi se dělá další nějaký portál a tady nějaký trading lobby. My tady můžeme i tradovat ústý. OK. Možná to tady bylo i dřív, ale my jsme se nevšimli. Nevá. Já si taky myslím. Mně to asi nedá, já si ještě něco pořídím. Já ale jsem tu si už, masku nechci. Já jsem si už pořídil i za Robuxy, protože to láká taky. Ježiši Maria. Já jsem dostal... Já mám počítač. Třeba se randu. Ne, oho. Čum, co jsem dostal já, ale já mám klauna, ale vidíš to? A jo, já mám počítač. To je na detektiva, to je na prd. No tak asi jako prostě musíš být detektiv, máš odůvod. O co? Já jsem zrovna šerif. O důvod víc, být detektiv. OK, zajímavý. Tak víš, jako musí si jakoby, tu roli nějak jakože o to jo. Osvěžit. Osvěžit? Osvěžit, ano, ano. Osvěž si roli. Maky, pojď sem. Ne! Cože? Sakra, ježiš, čas vypadal jsem fakt divně. kde můžu spektátit, jo, tady. Jo, a já podhledám tady další lidi, nevíš, kde jsou další, nechceš mi... Nahoře, no tak když budeš jenom v jedné místnosti, tak to fakt nevíš. A tak já nejsem. Zatíš tady manželku. No, nádhera. Myšla na proč. Když určitě půjdeš i nahoru, tak tam máš další. Hele, hacker. OK. A zrovna po ní jde, že jo, druhej. Sakra. Já, ještě máte jednoho, jo, to je on. Pojď sem. Dobrý, a teď už jsem tu holku, že jo? Jo, ještě musíš, ještě Innocenta máte někde. Jo, ale kde? Ta je u tam, kde jsi mě zabil. No tak to je ale daleko, ne? Tam, kde jsi mě zabil, tak nahoře. Na balkonku. Na balkonku, říkáš? To by mohlo být i tím směrem někde, ne? Nahoře balkonek. Ne, musíš jít přímo do té místnosti, jo, a jo, po schodech nahoru, ano. Jde dolů, je dole, je dole. Holka, pojď sem. Jo. Ale máte 40 sekund, to myslím si, že zvládnete. A nebo taky ne. Drž mi palce, ne? Jo, držím jenom, že už je celkem daleko od vás. Ono je pem. Dívím se, že si něco nevzala, no, zrovna detektiva. Já se prostě netrefím. To zvládneš. Odsem, no. Máši, fight. Tak co, Vendo, vyhraješ? Ti říkám, že jo. Kousek. No, sláva. Škoda. Venda prostě s maskou vyhrál. Ne? Ano, bylo to dobrý. V rámci možnosti. Dobře. Jinak tenhle ten meč vypadá strašně hezky. Jakej? Za těch 800 robuxů. Myslíš v tom Halloween pásu? Nebo... Jo, jo. Jaký no tenhle ten. Joha, tak já tam mám úplně jinej. Já tam mám pistolku, víš? Jaha, tak já tam mám meč a ten je právě fakt jako hezky. Aha. Ale jinak asi víc si pořizovat toho helmeckýho toho nebudu, protože se mi tam fakt nic moc nelíbí, což jsem ráda, že jsem hned získala ten počítač hned vlastně na druhou, takže aspoň mám víc coinů do příště. Já jsem teď dostal někdy zase další candy corn, zase já ho mám dvakrát. No, no, tak taky nějaký počítač mám dvakrát. Takže to mě na jednu stranu docela, aha, tak jo, tak holka mě zabila instantně, tyjo. To fakt? Já jsem byl šerif, no. Jaj, já jsem teda hacker. Tybogo, zrovna jsem se portla k typce, co zabijí, super. To chcete. Až tak, jo. Jo, a jde po mně, jde po mně, jde po mně. Dávej pozor. Ne, já to nestihla, já jsem akorát chtěla teleportovat se, tybogo. Smůla. No, já bych se asi počkala spíš na tu další hru. Začíná nám teda krásně další hra. Jo. Aha. A chtěla bych, nevím, dneska mi to, se mi to nevede, pokaždý jsem zatím vždycky chcípla. Jako dobrý. Já zase plánuju party. Party, jo. Dobře, tak ne.
Ne, prosím, dobrý. Jen tak, ty krása, já jsem tady teďko vytáhnul právě jako to party, ten candy corn a najednou zjistím, no. Že jsem ona vytáhla nůž a já půjde sakra. Chápu. Máky, pojď sem. Tady to máš. Cože, ty máš ten nůž? Ty zmetku. Aspoň jsem tě mohla najednou zabít. Tak to jsem fakt nečekal, no. Nečekal jsi? Ne. No, vidíš. Asi příště musím očekávat od Doprčit, zabil mě šerif. Musím očekávat od Maky zradu. No, občas by se hodila. Občas by se hodila. Jinak mám celkem, ještě mám 242, teď už si nic stejnek nemůžu pořídit. Aha. To nevadí. Ale budu šetřit. Počkáme si ještě na další hru. Jo. Teďka bych mohla být... Party! A já jsem to nejlepší, co můžeš být. Detektiv? Ne. Innocent. Takže já čekám, když někoho zabiju, tak party! aspoň si seberu coiny, no. No, tak to tak fajn. Doprčit se asi sekla. A sekla jsem se i po druhým. Tak tam už nejdu. Ne, vážně někdo zabil. Jej. Jinak teďko Golon píše, že 26.10. by měl být update ve Free Facility na Halloweenský. Pokud si neviděl, tak jsem mu odpovídala. A jo, vidím. Já už jsem zase umřela, ty jo. To je náprd. No, moc mi to dlouho nevydrželo. Moc mi to dlouho nevydrželo, tak si počkám ještě na další hru. Máme tady další hru a jsem hacker. A já jsem šerif. Jo, mohl bys mě ochraňovat, prosím? A to nevím. Sakra. Protože nevím, jestli se mi chce. Jo, to chceš vědět. No to jo. Ne, já třeba jako tě ochráním, uvidím ještě. Jo. Uvidím. Tak. Říkám, jako těžko říct, no. Když uvidíš, kdo je murder, tak ho zabiju. Dobře, já jsem tady za vodopádem, tak uvidím, jestli mi to dlouho vydrží, jinak furt mě tady někdo skenuje. Já koukám, Golon je zabiják. Aha, jo, teď jsem tam viděla v dálce, že tam někdo zabíjí, ano. A já jsem mrtvej. Smula. Já se chci pokusit, mám už 50%, že bych chtěla teda vyhrát za toho hackera. Aha. Moje jakoby dvojče stále žije, teďka se teleportlo, ale moc mu to teda nepomohlo. Chápu. Tak uvidíme. Už nás je málo a stále dva murdrové. Tak uvidíme. Trošku jsem na dobrým postu, musím říct, že jakoby ne každýho by asi napadlo, že člověk je tady. Už máme 80%, vypadá to zatím nadějně a řekla bych, že tato hra by mohla být jako finálová. Ano. Můj společník zemřel. Sakra. Teďka jsem to trošku komentovala, jak kdybych komentovala nějaký zápas, no nic. A vyhrála jsem. Krása, aspoň jedna výhra takhle na závěr. Co? Sice jsem moc nezískala, co se týče coinů, protože jsem že ho nezbírala, ale i to se počítá, že jsem prostě vyhrála. To byl můj úděl, takže doufám, že se vám to líbilo. Protože tady to končíme. A my se vidíme u dalšího murder party. A začíná se party murder. Jo, takže asi tak. Mějte se krásně a čus. Čus.